Tady. Dobrý. Ježíš, já nemám jongy, no. Vyhodně. Je. Už to házet. Ty bogo, já jsem musím kliknout požehnání. No, už jsem nestihla. Ty bogo, kulí. No co je? Já jsem nestihla, víš co, vyhodit jonky a zároveň kliknout požehnání, víš? Velí, to je jedno, že jsi mrtvá. Jo. Kdo mu dal otravu, vole? Ale Cože? piču, já mám jedák s otravou na sobě, ne? Ej vole, no jo. Tak. Tak to máme honíčku, vole. Do něj, no. Mrdne, vole. No píče. Ty vole, tak chodili se sekáme, ty vole. Ještě hážu ty jonky, jo? Jo, určitě. Jo, nemám to mě A už jsem zase chci plátrat, prostě nestíhám kliknout na požehko a zrovna házet jonky. Prčíc. Mu otravě, ne, vole? Určitě. Ty píče. Tak uvidíme, no, ty vole. Kurva, taková chyba, skurvená. Já jsem si to celou cestu nevšiml, ty vole, jak jsem tady sekal ty metiny na těch hajzlech. Jde dolů pěkně. Tak to byla taková startovka. No to jako rozjeli, je velký. Ne, to že takhle dělají draka tady vendě. Právě víš co, se Točíš tohle, ne? Mel, přebufuj to. Jo. A vles asi do proměny. No, Ale s trváním. Nemám dát, počkej, já ti dám s trvání. potřebuji. Počkej, no to je jedno. Teď znova bufu. No, to bude dobrý. No, tak všechno přebufuj znovu, máš tam tu trvčo. Jo. Tady byl. Sorry. Kolik by měl být bufnutý už s tím trváním, podle mě. No, radši toto. Až to bude, tak řekni. Teď jsem bufovala tebe, jo? Šlo to na tebe? Šup, Mel, ale. No. Tak co, už dobrý? Tak už to přehoď a já jdu do proměny, jo? Teda. Tam dvečka. Jsem v ní a už jedu, jo? Máš to přichodit s orchidejí do proměny. Nasekej v ty proměně. Ne, já mám, tahle je lepší. Nasekej. Tady beru víc. Víc sekám, ne? Ne. Nesekám. To tam máš jako. víc, jako prům. Tady mám ďábly a bere víc. Mám to vyzkoušený. Vyzkoušený, průmka bere víc proměněné. Ale to je jedno, koukej kuli. Nebudem tě šikanovat za to. Jo, tak já to Ty vole, dobrý. Modrá perla, jasně.